Zdravě mámu, chtěl bych říct, že to, že se mi tady moc líbí a že se těším na příští rok. To je vše, ahoj. A neříkali jste to náhodou i minule? Jo, ale teďko to musím říct, skoty jsou nejlepší. Skoty jsou nejlepší. Jo, máme lepší. Včera jsou skoty nejlepší. Jsou. Jedu! Hej, počkejte, kdo vás pustil? Karel vás. David! Takže, omyl. A on to by chtěl dát. Já nevím, co jsem řekl, Karla? Neřekl jsem... Ne, já nemyslela jsem to jako pokynku, že se začal píchat do domu. Sýplej! Jo, mám tě. Mrtvo! Ne, jde pro nás, tak to tady. Hej! Míko. To je paní dobrý, já se píchat. Ano. Vítle, natáčíš. Když natáčíš. Brně, on se propaš. Hej, Ondra je kapitán. Taky Rysa. Ondra je kapitán. A nic neříkám. A Michal. Teď nemám čas. To hra? Úplně výborně, protože je to týme. Je to úplně nejhorší. Jo, jasně. Nevím, komu to trvalo 6 minut. A vy? Co? Pane Jakube. Kryso. Co? Jak vás to baví? Hrůza. Co? Příšerná hrůza. No? Žádný z nás se není tady nebude, aby bylo jasno. Hej, Patryku, příští taky. Co na to, Michal? Já nemám čas. Panta. Hele, Patryku, normálně, tam byla helkáčka. Já neměl koli, já ji chtěl. Ona mě trpila, já ji uhnu. Já ji uskočil, skočil se pro koule. Tak, také to, také, tohle to je běžné tlachání. Tohle to je akční věc. Také obyčejné tlachání ze strany. Co se děje? Ale musíme zase to vzít stečí, co nejrychlejší na ten hrad. Prostě. Franto, kdyby jsme grose. Ježišmarja, já už nemůžu. Ale musíme dejít všude. Aspoň jak se to čte? Španělsky. Povídej, to když to počíš na. A co na to, Michal? Nemám čas. No, sice jsme prohráli, ale byla to dobrá. Ne, jsme lepší v útoku. A neříkali jste, že jste vyhráli? Ne, počkat. Hele, my jsme lepší v útoku, ale oni jsou zase lepší v obraně hradu. Hele, my prostě nemáme dobrou taktiku při Angličani. Skoči jsou prostě lepší, no, bejvává to. Jako, srádila. No, sice jsme se vyhráli, protože jsme prohrávali, když jsme byli v tom tadě. Ale když jsme měli obrany, tak jsme vyhrávali. A jinak nic. Tady každému dneska dělá každý pár rohy. Podívejte se mi na nohy. Dobře mu tak. Jo, dobře mu tak. Co? Jak se vám líbila hra? Blbost! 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 Naše týpci, no. Ano, a vy jste z jakého týmu? Já jsem nejlepší týpek. Z jakého týmu? Červený. Teda, co chcete? Červený. Žlutý. A tady nejlepší. Je červený. Tady je červený. A nyní se připravuje svačina. Asi housky. Dneska podává k večeři. Neček od peří. Tak. A k tomu? Já nevím, jak to potřebuje. Neček od medu. Když něco nevíme, tak se koukneme. Voda. A nyní se odchází na hru do lesa. Aby to tak trochu zdokumentoval. Jdeme tamhle nahoru do toho lesa. Zde se bude hrát hra jménem Pašeráci. Hej, natoč sokadlo, hej. Teletubbies.
Na svůj úkryt, kdo si to dá. Ještě jedno. V lese budete mít ukrytý kotlík. No jasno. Z kotlíku si vemeš lísteček, schováš si ho někde třeba do kapsy. No to nevíš. Co schováte? A budete před naše přístup, všichni to. A tady někde si za nějakým stromem uděláš skrýška, co ty lístečky budeš nosit. Jo, důležitá informace, budete to nosit jenom po jednom a lístečky si nebudete krást navzájem, si s tím šíš. Ne, jsem to chtěl po jednom, to neznamená po jednom. Ne, když už se chytnu, tak mizí z nás drží. Tak, teďka běžte všichni s Petrem, někam si dejte kotlík. Hej, ukaž mu něco, co nemá. Hej, Karle. A nyní máme nachycený krásně hřib na choví. Zašli se hrát, pašeráci. A teď to přijde. Tak co teďka udělá, jak si poradí? Abych jenom upozornil, oni mají prolézt přes vedoucí instruktory. Neboli policajty. Tak co je? Někomu se to daří. Ano, Patrik. Tak, oba dva. Ano, Robiček snaživec. A co Franta? Jsi je pochytal takhle najednou? Otevři ruce. Macháš to. Mně spadnul lísteček. Chyba. Ukaž, já budu někoho pozvádat. Tam paroubka. Stoj! Pojď sajret v kapsách, co máš v druhý kapse? Nic. Já jdu na zpátek. Ježišmarja, to jsem chytla toho pravýho, 10 milionů kapes. Což je půst, ani jiný kapse to nemám. Dělej mladej, hello! Ruce, ruce, rozpražit, rozpražit! Ano, tak to je tohle je běžná prohlídka. Kalhoty dolů! To je moc, jako to ne. Dělej. Takový chvílání zezadu. Netoč to, netoč to. Vypadni, vypadni. Vypadni. Ano, skrytá kamera. Karle, utni to, jinak se mi tady. Jo. Dělej. Ne, utni to. Dělej. Ale ty co běž, Marku. Ne. Já jsem si jenom pohledal, jak to bude. Tam bude první nebo městský. Co to bude, mladé? Druhou. A my si věřím. Ano, Patrik! A co na to říká pan Páťa? No, skutečně, nelíbí se mi to. Kristýna, já jsem ona všude, já jsem měl schovaný. A co na to, Kristýna? Kristýna, já jsem měl schovaný. Já jsem měl schovaný. Haru, určitě ne. Máš kapsa. Tak běž, Zoučo. Ruce nahoru. A mrdl se vám tady tvůj. Kde ho má? Chceš ještě triko dolů? Ne, to nepotřebuju. Exem, exem! Hele, kam se to schovávají? Tak tohle to bude napínavá situace. Tak to byla rychlost. Předávačka. A co to, co s tím udělá Honzík? Proletář. Zde nyní pořád probíhá prohlídka. Tak co? Kde to má? Jo, ona si myslí. Ona si myslí, že něco pašuju. Co, Kačko, myslíš, že to najde? Nevím, asi jo. Co nesím, jak je to? Já si nemyslím, já to vím. A co na to, Franta? Jo, jo. Pro zrovna tu Frantovi. Pro lidi nejdřív. Pro kapsy. Kluci, nechtěli byste nám kapičku, mi trochu pomáhat? Aha, a můžu je vyndat? Tak pojďte, pane.
Proč ne? Chytáš, Štefane? Nechytám, smáš, mám tě. To pak já vím, tyho. On tě. To je? Tak já už nemůžu chytit. My potřebujeme vaši pomoc. A vy musíte tyto padouchy pochytat. Aby nám nemohli dále škodit. Chytáme Krištofa Kolumba ve svých evidentně temných myšlenkách. Ten byl teda zdrcen. Bliká ti to. Superku. Ano, návštěva je téměř uvězněná. Tak pane Páťo, co se teďka bude dít? Teďka právě vymýšlíme design lodi. Ano. Pro Robinze Crusoe, nebo jak se jmenuje? Robinzona Crusoe, ty. Jo, je to pěkný děrek. Jo, tak to nevadí. Co na to, Michal? Jeho skupinka se mu prostě nelíbí. Jsou to flákači. A... Jsou to flákači, jo? Ano, jdete 4 a přinesete jednu takovouhle kládičku. To jsem našel. A co se děje tam, ale? Bordel. Zavlujou na křesle. Flákači. Je nějaká Michala, že tady taky fláká. Ano. A tady máme další skupinku, která se chystá udělat loď. A co na to, Rubíček? Co chystáte dělat, prosím vás? No, loď. Ano. A jak to budete dělat? No, tak já nevím. Zatím, jak jsme se shodli, že, tak bychom udělali. Uřízli bychom půl metru. Ano. Podle mýho názoru, nebo něco takového, bychom do toho mohli vydlabat díru, do toho díry, do toho stožáry. S těma stožárama něco zalepit, aby to nespadlo a plachty. A vy? No. Uřízli bychom dvě takové to klády, půl metru a do toho bychom také díru. Mm-hmm. Ale tu díru bychom zakryli ještě, přesto dali jakoby podláží. Ano. A taky bychom do toho dali. A vy děláte co? Že zamkůru, tvrdou. No, šáhněte si kamerama. That's fine. Chcete také pomáhat? Psychicky. Já jsem psychická podpora. A vy, pane Rubíček, co to čtete? Já čtu Kašernát. Ten si žil. Ano, a Honzík pracuje. Help me, please. Do hrobu? Tak jo. Aha. Ale ještě vyšel, ať dopad. Dva, tři. Ano, toto je ta kláda. Je kláda. Jaký kluci poráželi. Těma dle rukama jsem jí vyndal ze země a touhle pilou uřízl kořen. Ha. Touhle takhle, tak. Čestínský masakr ruční pilou. Ha. Jak to postavíme? Cokolik postavím vždycky, víš? Chceš vidět, jak to postavím, frajere? Zde tu pro děti. To je nebezpečný.
Ano, to se hned tak nevidí. Sokola, neubliž se. Co jsi říkala? Neboj, až zítra. Ano. Chcete k tomu něco dodat? Radši ani ne. Co na to říkáte, pane Sokol? Že jsem tu první den a už mě zapřáhli do pracovního procesu. A vadí vám to? No na to, že mám dovolenou, tak celkem ano. Jak dlouho máte to včo? Do úterka, že jo. Byl jezdu. Já už jsem měl 14 dní na svém táboře. Tak vás dotočíme. Ještě tam mám kousek. Se to budeš plácat na to, jak Sokol sbírá dřevo, jo? A za chvíli s ním stejně odejdu, že jo? Tak já nad něj vemu toho pys... Počkej. A co nám to říká Honza? Jak chybí tomu kabel? Mně si tam blikáče, pojďme. Yeah.